Bože, jsem hříšný, dej mi znamení, že mi odpouštíš. Sešli na mě svou lásku, Bože, dej mi znamení. Áno, už to cítím. Boží láska začala opravdu pulzovat. Bůh je tady. Zaplavuje čistou nebeskou láskou. Jo, jo, mé srdce se otevřelo. A láska ze mě doslova tryská. Děkuju, Bože. Děkuju za tohle znamení. Je mi odpuštěno. Bůh nás všechny miluje.